Arnold Kadlec porušil všechny zásady rychlé rozehrávky, vyrobil chybu začátečníka, Válek dal gól, Jihlava vedla v Litvínově rychle 2-0 a měla trumfy v rukou. Jenže pak přišel ke slovu slogan o hokeji hře chyb. 1-2 střílel Tábor a domácí se chytli. Po dvou třetinách byl stav 3-2 pro Litvínov. Ten pak ve třech minutách třetí třetiny třemi góly definitivně rozhodl. 4-2 Chabroň. Vyhrála hrála nejistě. Počet chyb v její hře se blížil nekonečnu a s takovou matematikou se nedá vyhrát. Podívejte, 5-2 Růžička. Litvínov má výborný tým, zaslouženě vede a určitě lituje dvouměsíčních prázdnin, které ligu potkávají. 6-2 Kašťák s přispěním Šindelovým. Podrobněji se k utkání ještě vrátíme v pondělních sportovních ozvěnách a tak jen závěrečná branka, kterou kupec definitivně upravil stav. Litvínov Jihlava 6-4.